Ticho na městí, jako by náhle stín, plakáty déšťů z nároží a poslední aplaus už stih. Dálky jsou šňůry měst, ve tváří brázdy cest, dědictvím dávným spoutaní, své poselství zas dál šli nést. Čas tuhle štaci usvál, zmizel klauny principál. Rozvážej světem úsměvy dětem, tuším, co žene je dál. Krev toulavá svá kouzla má, má moc pár křídel dát, jak vítr z hor se hrát. Krev toulavá svá kouzla má, má moc i bráty dát, má sílu tu vládne zas. Do duší nám pat mráz, kdy se však z dálky vrátí zpět, tak to vím jen já a pan bas. To vím jen já a pan bas. Krev toulová, kterou znáte v podání Karla Gotta a teď už i Davida Dejla. Dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj Davide. Kromě zdravím vás, kluci. Davida je tady i druhá hlavní hvězda tohoto klipu, Lítra. Hezké ráno, ahoj. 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 Ahoj, viděli jsme tam tvoje přemety, tak jsme zvědali, jestli nám je ukážeš i tady ve snídani. A je s námi i režisér tohoto klipu, Viktor Odehnal. Dobré ráno. Tak Karel Gott, to je výzva teda. Obrovská. A Karel Svoboda, taky obrovská výzva. Takže tady ta píseň, já abych vlastně řekl, proč to vůbec vzniklo, tak já obdivuju Karla Svobodu už vlastně od dětství, všechny jeho seriály, vlastně nadčasová hudba do všech filmů, seriálů, Návštěvníci. A mám rád i Hanse Zimmera, mám rád i Alana Menkena, mám rád i Johna Williamse, takže jsem chtěl, aby ta jeho památka, protože vlastně letos slaví 85 let od narození, tak aby se předala i dalším generacím. Takže jsme natočili prostě novou podobu a Viktor, režisér, přišel s nápadem to natočit přímo v pravém cirkusu Humbert. Takže nuda, nuda. Vystával brzo, ale v pohodě. Viktore, takže vlastně vycházeli jste při té tvorbě z toho, co bylo, nebo jste se nad tím snažili přemýšlet, abyste tam i něco přidali vlastně z téhle doby, že jo? Vycházeli jsme vlastně z toho, že seriál Cirkus Humberto, tak nám to prostě přišlo jako spojení, který bylo prostě skvělý udělat, takže jsme potom kontaktovali pana Nahinka Navrátila, ředitele Cirkus Humberto, a ten nám dal zelenou a udělali jsme to tam, což je prostě epický za mě. Kdy jste točili? Protože v tom prostoru se asi normálně pracuje, že jo? Právě já musím říct, že pan Navrátil, ředitel Cirkusu Humberto a všichni zaměstnanci byli fantastický, protože my jsme točili už od 9 do 10 do večera. Protože jsme točili mimo záběry, ale i během normální show.
a všichni byli strašně ochotní, milí a to. A strašně děkujeme, protože normálně, kdyby Hynek, pan ředitel Navrátil, neměl vztah ke Karlu Svobodovi, protože se s ním osobně znal. A je to vlastně taky jeho dárek, tak společný k jeho uctění památce a jeho geniální hudby, tak bychom si to asi nemohli dovolit natáčet takhle celý den v pravém cirkusu Humberto. Jasně. Jak jste vybrali hlavní akrobatickou hvězdu tohoto klipu? No, mluvím o tobě, Lee. Tak Lee ho znám od malička, protože jeho táta je můj producent Markus Trán. A Lee se ničeho nebojí, takže já jsem potřeboval někoho, kdo pojede jako Vašku, všichni diváci, co znají originál seriál Cirkus Humberto, tak tam je postava Vašku a ten je daná Poníkovi. Já jsem to říkal tady Viktorovi a Viktor říkal, počkej, a zvládne to? Já říkám, Lee, ten zvládne všechno. A zvlád to, jej, give me five. No Lee, ty máš ještě jeden úkol, tak pojď, teďka je ta chvíle. Protože babička doma kouká, je to tak? Jo. Jo, tak pojď, pozdrav. Čau. A jakou teda babičku? Zdravíme? Asi babi Zdeňku. Babi Zdeňka. A ještě jo. Druhou babičku. Babičku Janu. Super. Tak jo. I Janu zdravíme. A Lee, ty si říkáš, že se ničeho nebojíš. Ty bys nám ten přemet tady udělal taky ve studiu? Tak jo. Fakt jo. Tak prosím. No, tak pojď na to. Ukaž nám to. Hezky. Wow. Parádní výkon. Takhle po ránu v 8 hodin. Dobrý, dobrý, vy kluci tohle ne. Já teda určitě ne, Viktore, když si trouváš. Taky ne. Tak pojďme ještě tedy k vaší tvorbě společné. Vy už jste předtím na něčem pracovali a budete pracovat i dál? Já musím říct, že Viktora mi seslal někdo z nebe, protože je přesně režisér toho typu, že já si něco vymyslím a on to pak do detailu udělá tak, jak jsem si to vizualizoval v hlavě. Je naprosto v pohodě. Všichni režiséři občas jsou takový jako nervóznější, nemyslím televizní, ty jsou fantastický, myslím ty, co točí klipy. A Viktor vždycky úsměv, nic není problém. A když stokrát se ho zeptám, hele, je ten záběr v pohodě, tak on mi po 102. první řekne, jo, je v pohodě. Takže obrovská trpělivost, obrovský profesionalismus, takže určitě chci dál. Jestli Viktor bude chtít spolupracovat, protože je úplně je v pohodě a ty lidi, když jsou na place v klidu, tak se pak úplně jinak pracuje a to vy znáte asi dobře. Davide, co tě čeká v nejbližší době? Ty budeš mít koncert. Budu mít koncert, májový koncert. Poprvý v životě já dělám takový tematický, naposled jsem tady představoval valentýnský koncert, tak teď 2. května v Praze v nádherném noblesním sále Bohuslava Martinů májový koncert. Moc se na to těším. No ještě mezi tím byl koncert pro všechny ženy. Koncert pro všechny ženy. Jsi teda romantik. Jo, tak jako já jsem se to dřív trošku jako bál a zase teď proč bych se toho bál, když ženy třeba lubiť a je to vlastně můj žánr, takže já zpívám takovýhle písně. Jsou ještě lístky? Koukal jsem se, než jsem jel dneska ráno a ještě jsou tam, myslím, poslední 3 řady vzáru, takže po dnešku už asi nebudou. A budou tam i nějací hosté? Plánuješ nějaký další návštěvníky na koncertu? Chtěl bych Kristýnu, aby přijela, protože máme spolu vánoční duet, ale nevím, jak se to podaří, protože pořád ještě naplno maminka a stará se o prcka. No a bude tam Václav Karahulík, geniální pianista ve stylu Lang Lang. A možná pozvu Lee, aby mi tam zatancoval na Aura. Viď? 2.5. to je Lee, máš čas? Máš čas v kalendáři? Ne. Musíš kouknout ještě. Štěstí, že je zrovna volnej. Davide, ještě naposledy, když jsme se viděli, tak si představoval novou desku. Jak se jí daří? Tak co se týká streamingu, tak na Spotify hodně dobře. A fyzický nosiče se musím zeptat, odsaď jedu rovnou na vydavatelství, tak se zeptám. Doufám, že dobře. Ale a je to co nejlepší zjištění teda. Doufám, doufám. Ještě jedinou věc, poslední bych chtěl říct tomu videu Krev toulavá, že mám obrovskou radost, že mi psal i Karel Šíp, že se mu to líbí, který napsal text. Takže to je pro mě taky jako velikán a člověk, prostě ke kterému zlížím. A zdravíme taky Petra Svobodu, syna Karla Svobody, který taky je režisér a ten to taky pochválil. Takže báječný. Takže máme radost, že se podařilo tu památku uctít a
samozřejmě s pokorou jsme k tomu přistupovali a děkujeme moc krát, že nám i svolili tu píseň Majitelé práv natočit. Hmm. Držíme palce, ať se daří, ať se povede koncert. A děkujeme za pozvání, moc si to vážíme. My děkujeme za návštěvu. A my ještě nekončíme. Snídaně ještě za chvilku pojede dál a bude s námi Gabriela Partešová, tak buďte u toho. Jedním z nejnovějších trendů při estetických zákrocích je používání laserů. A tak jsme se vydali na místo, kde s tímto typem ošetření mají mnohé